Největší folklorní slavnost za sebou mají Velké Bílovice. Hody tu trvají od neděle do úterý, přičemž právě v neděli se odehrává ta hlavní sláva. Pověstný je zejména zdejší krojovaný průvod, který je každoročně velmi početný. Letos se ho například zúčastnilo 63 párů. Neděli je to tak, že se celá chasa sejde u prvního stárka a společně jdou pro stárky, které jsou u první stárky. Naši stárci se odlišují tím, že mají kordule, na kterých jsou malované mašle, a stárky se odlišují tím, že mají velký kapesník na fjortochu. No a když přijdou v neděli ke stárce, tak tu kordulu prostě dostanou od těch děvčat společně s kloboukem. Panu Mariu vzývali, vzývali. Panu Mariu žalostku, žalostku. Našu patronku Moravsku, Moravsku. Našu patronku Moravsku, Moravsku. První stárek je Vojtěch Osička a ten si vybral stárku Karolínu Kučerovou, a druhý stárek je Petr Svoboda a ten si vybral za svou stárku Dominiku Zpěvákovou. Všichni čtyři se té své role zhostili na Výdvornou, sami vidíte, a samozřejmě za přispění rodiny, ve kterých měli všichni čtyři velkou oporu. Město se snaží pomoci minimálně takovým tím technickým zajištěním, aby vše proběhlo, jak má. Já až jdu šestým rokem, on jde sedmým, říkám to dobře. Přesně tak. A stárku je to poprvé letos? Ano. Tady je tolik lidí, že se to posouvá. Dokud ti lidi na to budou, což teďka jsou, a chce to hodně lidí v Bílovicách, takže do té doby si myslím, že se to bude střídat. A pokud by byl někdy problém, což doufám nenastane, tak už staří někteří se na to brousijou. My jsme to letos měli docela oproti ostatním roku, musím říct, jednoduchý, protože jsme měli docela velkou podporu od starších kluků. Příchodu na hodové solo si chlapci zaspívají známou písničku Není lepší jak v neděli, potom si zatancují, potom následuje solo starci. No a potom už je tady taková tradiční jako zábava, kdy se tančí. Vesměs přejíždí chasy z okolních obcí. No a potom o půl osmé je večeře. No a samozřejmě program probíhá ještě v pondělí a v úterý. Hody ve Velkých Bílovicích začínají vždy první neděli po svátku narození Panny Marie, patronky místního kostela. Každý slavnostní den má své typické zvyky a tradice. Ty jsou pro místní velmi důležité. Mimo jiné nás velmi těší, že se tady tato tradice těší takovému zájmu naší mládeže. Sami vidíte, kolik je počtu krojovaných. Letos to bylo 63 párů. A
Opravdu je to tak, že ten, kdo nemá úctu k tradicím, je jako strom bez kořene a může se potom často stát, že se vytrhne ze své podstaty a tady to nehrozí. Tak za to jsme moc rádi.